Dobrý deň, tešíme sa, že ste si opäť raz zapli podcast 24. Dnes tá téma bude naozaj zaujímavá, výživná, ale aj veľmi tabuizovaná, minimálne na Slovensku. Baviť sa budeme o sexuálnej asistencii, ale aj sexologickom bodyworku. Čo sexologický bodywork je, o tom si povieme o chvíľočku s Vladanou Augstenovou, spomínanou sexuálnou asistentkou pre znevýhodnených ľudí a takisto sexologickou bodyworkerkou. Správne som to povedala? Dobrý deň. Dobrý deň. My sa spájame takto na diaľku, pretože vy pôsobíte v Českej republike, ako som už naznačila. Je to takto pre nás také komfortnejšie, takže sme využili výmoženosti 21. storočia. Pevne verím, že takto signál vydrží. Vladana, asi poďme rovno na to. Nakoľko ja som už naznačila, že sexuálna asistencia na Slovensku je absolútne tabuizovaná, a to napriek tomu, že vo Švajčiarsku, Nemecku, Dánsku, Belgicku, Francúzsku, Rakúsku a Holandsku už funguje v podstate bezproblémovo. V Českej republike od roku 2015. Napriek tomu momentálne sexuálnu asistenciu u vás poskytuje, my sme sa bavili tesne pred vysielaním, že je to približne 8 ľudí, čiže nie je to nejaké veľmi rozšírené povolanie, ale naozaj dopyt po ňom je pomerne veľký z hľadiska zákazníkov. Tak si poďme povedať, čo to tá sexuálna asistencia pre handicapovaných je. Áno, ráda vám to vysvětlím, ale nejdřív vás jenom upozorním, že máte chybu v mojem příjmení. Já se jmenuji Augstenová, píše se to s E. Ano. Ja tu mám správne, Vladana Augstenová, tak ja by som poprosila iba režiu, aby to opravili, aby tam nebola chyba. A oni, kým to opravia, my môžeme teda uviesť možno, že aj taký ten rozdiel medzi sexuálnou asistenciou pre znevýhodnených prostitúciou, pretože ľudia si to zvyknú zamieňať. Tak, ja to vysvetlím hned, jak ste to krásne uvedla. Sexuální asistence k nám skutečne prišla v roce už 2013. Ja som sa s ní osobne, som byla u toho seznámila, když som byla už ako sexologický body worker a bývala sexuální pracovnice, protože jsem měla zkušenost teda s prostitucí, se sexuální prácí, tomu už oficiálně říkáme, ve spolku Rozkoši bez rizika, Rozkoš bez rizika. To je organizace, která se věnuje lidem, kteří pracovali nebo pracují v sex businessu. Živí se prostitucí nebo sexuálním povoláním. A může to být i erotický prostředí, tanečnice. Prostě každý, kdo má něco s erotickou scénou, anebo prostituiční, pouliční klubovou scénou. A týká se to mužů i žen. A tahle organizace funguje už 30 let v Praze. Založila ji Hana Malinová, úžasná socioložka, kde se hraje i divadlo. A tam se pořádaly různé konference a pořádají. A z jedna z těch konferencí, která se týkala násilí páchaných na ženách pracujících v sex businessu, se účastnili té konference i dvě ženy, které představily, že existuje jistý obor, služba, která se nazývá sexuální asistence pro handicapované lidi, se tomu tenkrát říkalo, a existuje v těchto státech. A já jsem okamžitě, protože v té době už jsem byla certifikovaným sexologickým bodyworkerem, to už vysvětlím potom, teda, co to znamená dál, jsem zbystřila, protože jsem věděla, že pro sexualitu a intimitu a pro sexuální pracovníky, anebo pro lidi, kteří dělají jenom třeba erotický masáž, aby se poskytují ani pohlavní, ani orální styk, to bude vůbec osvětová informace, protože jsem si byla jistá, že když se to bude týkat lidí, kteří mají nějaký znevýhodnění, protože se na ně už lidi naučili brát ohled, na handicapovaný lidi. Tak jsem věděla, že se od toho začne lidi, že se začnou o to lidi zajímat a že je to určitě uvede do světa sexuality trošku z jiného pohledu a začnou to respektovat tady tu práci. Byla jsem se tím jistá. Ono se to přesně stalo. Ten základný rozdíl mezi prostitúciou a sexuálnou asistenciou je teda v čom? Teď to právě vysvětlím. Je to 100% odbornost. Protože my musíme projít výcvikem, kterým jsme prošli i my jako první sexuální asistentky. Záměrně i nezáměrně
byly upřednostnění sexuální pracovnice. Já jako bývalá sexuální pracovnice jsem měla zkušenosti práce s tělem. Určitě tam byl předpoklad práce s tělem, jakákoliv, to znamená třeba sportovní masérka nebo zdravotní sestry. Nakonec jsme skutečně nás pět vydrželi, který jsme měli už teda zkušenosti přímo práci s tělem, a to i z erotického pohledu. Takže tam byly buď to tantrická masérka, anebo erotická masérka, anebo teda sexuální pracovnice. Protože se během toho kurzu zjistilo, že to je skutečně náročná práce a že je potřeba tam tady tu zkušenost mít. Protože se jedná o sexualitu, jedná se o intimitu, ale taky dotek těla. Takže mimo to, že jsme byli odborně školení i v tom, jaký je rozdíl mezi prostitucí a odbornou prací sexuální asistentky, tak jsme byli seznámeni i s různýma nástrojema, která se běžně v prostituci, tady ty nástroje se tam nepoužívají, protože tam jde o službu, že si kupuje ten klient si kupuje tělo prostitutky nebo prostituta. Ale my poskytujeme odbornou službu, která vede klienta k osamostatnění a k pomoci, aby se uzdravil, vyléčil a pochopil spoustu věcí, co se týče sexuality, a nejlépe si našel partnera. Či dá se povedať, že vy ho akoby vediete tým sexuálnym životom a ukazujete mu, čo to ten sexuálny život je, s najväčšou pravdepodobnosťou, keďže má nejaký handicap, má sťažené možnosti, prípadne sa s tým možno nikdy nestretol aj v vysokom dospelom veku. Ja som dokonca našla, že táto služba sa poskytuje aj seniorom a dokonca aj párom. Čiže je to naozaj vyslovene o tom ukázať napríklad aj tým ľuďom v staršom veku, ako to ide? Aby som to tak zjednodušila? Většinou tí muži už sú sami, bez žen, že im umřeli. A nebo sú po už nejaký těžký nemoci, třeba rakoviny, prostaty a tak dále, takže mají problémy se sexualitou, s intimitou, s erekcí, anebo psychický problém je, že jsou sami opuštění. To se týká i seniorek žen, samozřejmě, když tu službu poskytujeme i ženám. No, tam je úplně široký záběr, že se tam dá, vlastně sex je celý náš život, takže je to o používání pomůcek, o doprovodu do sex shopu a nebo poradenství, konzultace, popovídání si, když někdo je sám. Vůbec to není jenom o poskytování sexuálních erotických služeb, jako co se týče práce s tělem. Tam je komplexní služba. Já jsem našla dokonce, že některé sexuální asistentky môžu si povedať, že teda nebudú poskytovať samotnú sexuálnu službu, sexuálny akt, ale naozaj fungujú len akoby ako sprievodkyne všetkého toho. Tak, čiže to je v podstate aj váš prípad. Jo, ja pracuji s tělem, dotýkám se nahýho těla, i já můžu být nahá a nemusím. To je právě rozdíl taky mezi prostitucí, že my si volíme opravdu, my neznásilňujeme svoje těla na úkor toho, navíc to neděláme kvůli penězům, nesmí se to dělat kvůli penězům, my musíme mít ještě vedlejší povolání, aby tohle to nebyl hlavní náš zdroj příjmu, aby jsme na tom nebyli finančně závislí. Protože jakmile jste, prostituce se většinou dělá ze sociálně motivovaných důvodů, takže ten člověk potřebuje peníze a udělá pro to cokoliv. My tenhle ten problém nesmíme řešit, nemůžeme. Takže se dělá vždycky výběrový i řízení na základě toho, aby ten dotyčný sexuální asistent, asistentka nebyli sociálně motivovaní pro to dělat tady tu práci. Vladaná, aký je váš teda ten vedľajší príjem, alebo ten hlavný príjem, a toto je teda ten vedľajší, čiže aký je váš hlavný príjem? Je to ten sexuálny, sexologický bodywork? Áno, áno, přesně toto je. Ja sa tomu venuju už 11 let. Ja som začala prostitucí ze sociálne motivovaného dôvodu. Ten příběh si každý může najít na internetu, když si vygooglí moje jméno, nerada to pořád opakuju dokola, to už je dávno probraný, to už mám za sebou. Ale trvalo mi to rok a půl, abych se díky prostituci sama dala dokupy. Protože já jsem se to dala za trest a začala jsem na sobě pracovat, seznámila jsem se s tantrou, víceméně já jsem ji už znala, jenom jsem neměla peníze teda na ty kurzy, které jsou poměrně drahé, a začala jsem se vzdělávat. V něčem, co mě osobně zajímalo a s čím jsem já sama měla problémy, to byl sexuální život, osobní život, partnerství a tak dále, protože jsem byla samoživitelka.
Takže já jsem se začala věnovat sama sobě a celých těch 11 let jsem se věnovala cestu seberozvoje. A začala jsem prostitucí, přešla jsem na tantrické masáže, z tantrických masáží jsem postupně úplně skončila s poskytováním sexu, pohlavního styku a orálního styku. Víceméně ten jsem teda nikdy nějak moc neposkytovala, protože jsem měla vždycky nějakou svou takovou hrdost a i stud v sobě vnitřní a spoustu nespracovaných věcí. Patřila jsem mezi takový ty zneužívané ženy a já jsem si to pojala okamžitě tak a viděla jsem tam ten potenciál, že toho svýho seberozvoje a zavlálo mě to teda až k sexologické práci s tělem, což je profese zase, která jsem přišla z Ameriky. Přivedli jsem dva lidi z České republiky a kteří už tam nejsou teda. A jistý Joseph Kramer, který založil Univerzitu lidské sexuality v Kalifornii, která jako jediná na světě se věnuje komplexní sexualitě, včetně deviací a léčení sexuální energie, tak ten výcvik proběhl u nás v roce 2012, trval rok a s tím, že máme i titul za jménem CSB, jako certifikovaný sexologický bodyworker, je i asociace celosvětová bodyworku. Tam se jedná o práci s tělem, tím, že my jsme oblečení, je to spíš klinická práce, ale vstupuje se do těla, to znamená, že se dělá i vaginální mapování, anální mapování. Je to dotyková terapie, doslova. Čiže dotyková terapie. Áno, aby som si to vedela predstaviť, že ja ako žena vás vyhľadám s tým, že čo väčšinou pociťujú tí klienti. Prečo si povedia, že potrebujem sexologický bodywork, potrebujem niekoho takého? Čo pociťujú? V čom majú problém? Úplne stejné ako tí handicapovaní, znevýhodnení lidi. Všichni majú stejný problém. Psychický, fyzický. Na mentální úrovni se nám rojí spousta věcí, můžeme mít traumata různý a na základě těch traumat, které jsou spojeny automaticky se sexuální energií a sexuální energie je spojená s nervovým systémem a ten nervový systém se dá skutečně proléčit tím, že se vstupuje do prostoru, kam se normálně nikdo nedostane a to jsou intimní místa. Na základě těch intimních míst se pracuje třeba s ženou, která byla znásilněná a nesnáší dotek muže. Ty nástroje jsou různý a nemůžu je tady ani jmenovat, protože to je naše know-how, je to práce, kterou děláme, ale dělá se anální mapování, co se týká, to je pro muže, mapuje se anální oblast a řeší se ty traumata, které jsou v těle, protože jsou tam napsané, vepsané jsou v tkáni. Naše kůže je největší sexuální orgán, takže přes tu kůži se všechno dá pořešit. Mám ty zkušenosti a jako psycholog řeší duši, tak my řešíme tělo. Ale to tělo je spojené s tou duší. Takže já přitom tím oblečená a ten klient je vyzlečený alebo nemusí být? Ako to je? Při bodyworku jsem oblečená. Já bývám oblečená často třeba i při sexuální asistenci, protože můžeme třeba jenom asistovat u souloži dvou znevýhodněných lidí, který vůbec neví, jak se mají polohovat potom, aby se mohli spolu milovat. Když někdo má spastické ruce, anebo je po obrně, ale přitom ty lidi chtějí mít spolu sex, tak my jim pomáháme i polohovat. Takže nejde tam jenom o nahý tělo, my právě neprodáváme svoje tělo, my prodáváme službu. Máme nástroje, techniky a záleží každá ta asistentka nebo asistent, co do svého vzdělání investoval. A já už se tomu věnuju 11 let a teď momentálně studuju nebo končím studium na sociálně právní škole a mám bohatý a široký rejstřík toho, jak jsem se v tom oboru dovzdělávala, abych měla komplexní servis. Hlava, tělo, duše. A v čom ste sa napríklad teda dovzdelávali? To ma celkom zaujalo, že čo ešte vám akoby chýbalo k takomu tomu rozšíreniu si toho vzdelania? Ono mi nechýbalo ani tak rozšíření si vzdelání ako práce na sobě. Protože když pracujete s lidským tělem a s lidskou duší, tak potřebujete opravdu jít do hloubky, poznat kompletně sama sebe, abych mohla mít ten přesah. Ale já jsem stejně myslela nejdřív na sebe, já jsem měla i po té prostituci, po poskytování sexuálních služeb jsem si dala 4letý celibát, sexuální zdrženlivost, takže do mě nikdo nejenom nevstupoval, ale ani jsem s nikým neměla žádnou sexuální interakci.
protože jsem si to nepřála, nechtěla jsem to a chtěla jsem poznat sama sebe. A teď se mi to hodí proto, abych pochopila lidi, kteří nemůžou mít sex. Protože my jsme normálně na sexu závislí. Když nejsme závislí na jídle, tak jsme závislí na adrenalinových sportech, jsme závislí na prožívání traumat, protože potřebujeme v svém životě drama. Máme spoustu neduhů ve vlastních tělech a já jsem si ty svoje neduhy, traumata odkrývala, takže jsem navštěvovala třeba i šamana, užívala jsem ayahuasku, kambo, to jsou byliny anebo sekret žabí z Amazonie a poznávala jsem sama sebe. Takže přes tu zkušenost, sebezkušenost, jsem si já rozšiřovala teda to poznání. Takže těch kurzů bylo až třeba po paliativní péči. Paliativní péče je vyprovázení nebo pomoc umírajícím. Všude tam, kde umírají lidi, týká se to umírajících lidí. Abych měla ten úplný přesah. A bylo to jenom proto, že mě to zajímalo. Takže jedna z dalších věcí, která je rozdílná oproti běžnému poskytování sexuálních služeb nebo prostituci, je, že na sobě vědomě pracujete. Odporúčate to ľuďom, ak majú nejaký sexuálny problém, aby si dali sexuálny poho, aby si dali takúto sexuálnu abstinenciu, možno ako ste mali vy? Neviem teda, či zrovna 4 roky by to malo byť, ale odporúčate to? Ja nikomu nic nedoporučuju. Ja lidi vedu k tomu, aby byli hlavne samostatní a poslouchali svoji vůli. Protože ja som byla zrovna taková rebelující, že jsem nedokázala nakonec ve finále poslouchat ani sama sebe. Rebelovala jsem teda sama se sebou, jak jsem byla uzavřená anebo traumatizovaná. Takže jsem se to všechno naučila, takže já lidi vedu k absolutní samostatnosti, aby poznali sami sebe zevnitř. A pomáhám jim jenom odkrývat pomocí nástrojů to jejich pravý já, ten jejich potenciál, aby dokázali sami se sebou žít a splnit si to, co skutečně vevnitř chtějí si splnit. A očistili se od těch věcí a traumatických záležitostí, které je v hlavě nebo v těle trápí. Viac klientů máte jako sexuální asistentka alebo jako sexologická bodyworkerka? Ak áno, o akých klientů jde skôr, o mužov, o ženy? Spíš muži, a to všeobecně. Muži vyhledávají víc erotické služby, sexuální služby nebo jakýkoliv asistenční služby v sexualitě. Všechno, co se týče sexuality, víc vyhledávají muži, dokonce i porno. Protože jsou jinak nastavený, ženy se víc stydí, nemají ani tak takovej... My ženy si dokážeme docela dost totiž poradit s těma věcma sami. Jednak si to mezi sebou dokážeme sdílet, jsme emočně jinak nastavení, takže máme tu svoje kamarádky, anebo si umíme víc poradit, jak s tělem, tak se svojí sexualitou i s tou emoční stránkou. Muži tolik nejsou emočně otevření, i když teď se to teda mění, takže oni rádi uvítají odborníky, odbornice. A to jsou právě i sexuální pracovnice, protože u prostitutek se hledá víceméně útěcha. Zvyknu se ozývat aj také typy, které zjavně teda nepochopili, čo sexuální asistent robí? Máte aj také telefonáty, alebo už se ta doba posunula, že teda už vedia, a teda predpokladám, že hlavně muži, že zrovna tento typ služby pre nich nie je určený? Já to mám napsané na webových stránkách rovnou a hned si informujou od začátku a lidi nejsou hloupí, oni to dokážou vyčíst i z té energie, kterou se určitý člověk prezentuje. Takže k někomu si dovolí víc, k někomu míň, někdy to zkusí, ale s tím už nemám vůbec žádný problémy a vždycky si to s těma lidma hned vykomunikuju. Práce s lidským faktorem je všude stejná. Čiže ak má niekto záujem o vašu službu, ale naozaj je nejakým spôsobom handicapovaný, tak vám má napísať mail alebo zavolať. A potom, ako to celé prebieha? Ako sa dohadujete? Ja osobne už som si to vytvořila tak, že potrebu s klientama mluviť telefonicky. Je jediná možnosť, kdy teda nemôže mluviť, pretože nemôže, že nejde mu to.
tak spolu komunikujeme písemně, ale jinak vždycky telefonicky, abych toho člověka slyšela po hlase, protože po hlase poznám, v jakém stavu ten člověk je. A je to pro mě nejefektivnější. Nemám vůbec prostor ani čas si s někým dopisovat. Většinou ty lidi potom nemají zábrany a hranice, takže i kvůli hranicím. To je tam taky důležitá věc, si umět nastavovat hranice. To je všechno ta sebezkušenostní práce je důležitá v tom, anebo ta odbornost je jiná taky a odlišná v tom, že my máme úplně jinak nastavené hranice, než jsou sexuální pracovníci, jinými slovy, prostitutní lidi, kteří to dělají právě z těch sociálně motivovaných a jiných důvodů, jsou většinou bezhraniční. Neumí si moc dávat hranice a lecos dokážou strpět kvůli těm penězům a to v té odborné práci neexistuje. Jednou z těch hranic je například aj to, že vím, že vy si netýkáte s klientami? Ano, já si netýkám s klientkama, ani s klientkama, ani s ženama. Je to jako v psychoterapii, je tam už určitá úcta, odstup, protože ta bariéra je úplně jiná a hranice, když si s tím člověkem týkáte, tak už si ho připouštíte pomyslně i povrchně, i na hloubku, blíž k tělu. Každý si to bere po svém. A já vím, že vás kontaktují, ale aj rodinní příslušníci, kteří mají handicapovaného člověka doma. Kto najčastejšie vám volá? Ja som čítala, že častokrát sú to mami práve svojich synov. Jo, sú to maminky. Oni už to nemôžu psychicky vydržať väčšinou. Nemôžu sa na to už dívať, je im to líto. Samozrejme, každá matka chce pro svoje dítě to nejlepší. Strachujú sa, obávajú sa, je im to líto. Hlavne im je to líto. Pretože oni sa, lidi, kteří sú znevýhodnení, a s tým sme sa setkávali už pri tom školení, na sexuální asistenty, tak jsme nejvíc byli šokovaní z toho, což jsme si vůbec neuvědomili předtím, já teda osobně, budu mluvit za sebe, jak vlastně to všechno musí snášet to znevýhodnění těch svých dětí rodiče. Protože od malička ty děti už nejsou braný jako chlapeček a holčička, ale jako to postižené dítě. A na tom se to všechno staví. Mají o ně daleko větší starost. Neřeší se vůbec taková samozřejmost, jako je zdraví, jako my automaticky už řešíme jiné věci, když máme zdraví děti, že spíš jim nakládáme a ubližujeme jim, tohle to nedělej, tohle to nesmíš, tady to nemůžeš, tak oni řeší úplně jiné záležitosti a na starosti, které máme my se zdravýma dětma, oni nemají vůbec ani, oni mají úplně jiné starosti. A když potom je matka doma s dítětem a s klukem, který masturbuje na ulici, protože je autistický, nebo už má lehkou retardaci a neví, jestli vůbec s ním rady, ale přitom ho má ráda, je to její dítě. Potřebuje s tím pomoc. Ale sama na to nestačí. Ako to vyzvládáte psychicky? Lebo pre tých rodičov, že je to náročné, to je mi úplne jasné. Ale z vás ide taký nejaký zvláštny pokoj, že mám pocit, že vy ste s tým ale že naozaj že absolútne vyrovnaná, pritom som presvedčená, že musíte to vedieť aj vy nejako spracovať. Kde nachádzate tú silu? Ako sa s tým vy vyrovnávate? V tom vzdelání. To vzdelání mi pomohlo. Jedine tá sebezkušenosť dělat to, že to dělám 11 let už. Vlastní skúsenosť. Hodne mi k tomu pomohla už vôbec tá skúsenosť, že som byla prostitutku. Já teda se nazývám pořád, protože prostituce je archetyp, který má každý člověk v těle, jako jsme herci, jsme umělci, jsme kouzelníci, tak jsme i prostituti svým způsobem, je to archetyp, protože prostituce je skutečně předávání energie přes sexuální energii, léčení sexuální energie, výměna. A prostituce v dnešním světě je úplně jinak braná, je vlastně zneužitá a ta energie je zneužitá komplexně i sexuální energie. A já tím, že jsem k tomu zneužití měla, dotkla jsem se ho, prožila jsem ho, měla jsem v rodině taky nějaké záležitosti, neříkám, že jsem byla úplně, jsou na tom lidi daleko hůř, než jsem byla já, ale něco jsem si nesla. Jsem rozvedená, samoživitelka, byla jsem znásilněná, ne agresivně, aby mi někdo zmlátil, ublížil, ale to zneužití,
je, to se s váma veze. Máte tam v sobě jistou nedůvěru. A já jsem tu nedůvěru v sobě měla tak hluboko, že jsem z toho měla stavy úzkosti a potřebovala jsem to řešit. Takže jsem hledala řešení. Takže já učím i lidi, aby hledali řešení a pomáhám jim ho najít sami v sobě, protože se mi to povedlo najít si to sama v sobě. A abych překonala i sociální soucit a těm lidem ještě víc neobližovala, tak jsem musela jít úplně do extrému. Takže jsem si vyhledávala a všechny peníze jsem opravdu dávala teda do toho vzdělání. A taky jsem izolovaná poměrně dost, protože já nemrhám svým časem. Nejsem úplně ten, byla jsem měsíc v Indii, byla jsem třeba v pralese, ale jako abych vydržela 2 roky zavřená v Indii, to zase ne. Já mám ráda život, bydlím ve velkom městě, bydlím uprostřed Prahy a cíleně jsem si dala, že tu práci prostě chci zvládnout, že to je jednak moje poslání a druhá, že se mě to bytostně dotýká, protože jsem na ty věci, na ty otázky chtěla přijít sama za sebe. A teď se mi to hodí k tomu, že to těm lidem můžu ukazovat, protože mám tu vlastní zkušenost. Ten klid mám jenom díky tomu, že se nezaobírám kravinama a řeším svůj život. A záleží mi na něm. Záleží mi na mojí rodině a záleží mi na tom, abych dělala zdravý, smysluplný věci. Takže když čtu knihu a vyhledávám knihy, když čtu nějaký odborný knihy nebo poslouchám odborníky, tak si stejně udělám svůj nějaký postoj, obrázek, vytvořím si svůj vnitřní takovej k tomu, abych nebyla závislá na žádných guruech nebo na nějakých učitelích. Sama si k tomu vytvořím svůj vlastní úsudek a určitě je to otázka taky charakteru, jak jste postavený, jestli vám záleží na životě nebo nezáleží. A já mám život ráda, mám ráda lidi, potřebuji se ale hodně izolovat. Třeba jsem prošla posledníma 2 lety díky, já jsem byla šťastná, že přišel covid. Protože my jsme nesměli pracovat a já jsem byla extrémně vyhořela. Mně ta covidová pauza nestačila a znova jsem se pustila do práce a ty lidi měli ještě větší starosti po covidu než předtím. A vyhořela jsem tak hodně, že jsem se nejenom pohádala s rodinou, ale musela jsem se izolovat i od svých přátel některých postupně a z práce mi bylo tak špatně, že jsem už zvracela z nich. A to několikrát po sobě, takže jsem věděla, že je zle. Teď jsem v období, kdy si hodně vybírám, hodně odpočívám, protože si dělám tu školu a končím v té škole, takže se věnuju vyloženě jenom opravdu sobě, odpočívám a dělám tu práci minimálně. Teď mám odpočívat zhruba po těch 11 letech období. Aby jsem si to vedela představit, teda se zamerám na tu sexuální asistenci. Mesačne ste schopná sa stretnúť a týmto spôsobom pomôcť koľkým klientom? No, ono ich třeba bylo práve, když som pracovala ešte v zahraničí, tak ono ich bylo hodne. Třeba 30 lidí, to každý den, dejme tomu, když bych počítala v týdnu. Teď se na to chystám, abych si to všechno sepisovala. Mne za těch 11 let prošlo pod rukama opravdu tisíce lidí. A teďko třeba si dám, já jsem se vlastně odbourala tím, že jsem dělala třeba až 5 klientů, jsem měla denně, pak 3 dny nic, nebo různě, jeden den nic a pak 5 na 1 a to nejde. To nejde takhle. Teď už si to dělám tak, že můžu mít 1, maximálně 2 klienty denně. A stejně si potom ještě dávám 1 den volno, abych se z toho mohla opravdu zpamatovat. Teďko, jak mám, to je ale díky té mý škole, protože mám ještě školu a tam jsou zkoušky, je těžká, takže o to víc mám naloženo, takže proto jsem třeba takhle unavená byla. Protože teďko už jsem si přes prázdniny odpočinula ty 2 měsíce a upravila jsem si ten systém, už nepracuju tolik, takže je to lepší. Takže je velmi důležitý. A zrovna v té sociálně právní škole se učíme právě, jak nevyhořet a když dojde k vyhoření, tak jak je důležitý odpočívat a dělat tu psychohygienu. Takže mě to odborné vzdělávání velmi pomohlo. A to je ale v každý profesi, že vyhoříte, že můžete vyhořet. Je to důležitý, ta psychohygiena pro každýho.
Hlavne človek vyhorí, keď robí s ľuďmi, a toto je naozaj špecifický druh práce. No, môžeme si uviesť aj štatistický príklad v podstate, pretože vás momentálne sexuálnu asistenciu v Českej republike vykonáva 8 sexuálnych asistentov, s tým, že ale tým kurzom si prešli desiatky ľudí, ktorí teda dostali aj ten certifikát, napriek tomu to nevykonávajú, alebo vy ste to tak hovorili, že sú takými uspatými, že momentálne sú akože v takej tej neutrálnej fáze, že síce sú prihlásení v systéme, ale dali si nejakú pauzu. Keď v 2015 sa začalo hovoriť o sexuálnej asistencii v Českej republike, lebo opäť na Slovensku je to u nás stále tabu, Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny tvrdí, že u ľudí so zdravotným postihnutím neeviduje záujem o služby sexuálnej asistencie a rovnako ani u ich reprezentatívnych organizácií, tak u nás na Slovensku je to teda vraj takto. Ale u vás v Čechách, keď sa táto téma v 2015 otvorila, aké boli reakcie ľudí, aké boli reakcie širokej verejnosti? Ja vám hneď do toho odpovím. Jak jste říkala, že se eviduje nezájem. Eviduje se nezájem jenom proto, že se o tom neví. Protože u nás, když se začalo veřejně mluvit o sexuální asistenci, tak vzniklo samozřejmě takový ovzduší nevole, že o to nebude zájem, že o to není zájem, nebo že se bude zneužívat tý práce, kdo jim to bude platit, že to budou lidi platit ze svýho, že žádný mrzáky nebudou dotovat a byli sprostý ty lidi a byli sprostý i vůči nám. Ale ohradili se ty rodiče, i z nevýhodněných lidí v těch diskuzích, že zřejmě asi nikdo nežije vedle takového člověka, že takhle může mluvit a vykomunikovávali si to tam sami. A dneska už je to tak, že se ta služba tak respektuje, že už nás respektují a doporučují i lékaři. A spolupracujeme s ministerstvem. Vlastně u nás jsou kurzy v sexuální asistenci, které jsou akreditované za spolupráce s ministerstvem sociálních věcí a práce. Takže u vás se eviduje nezájem jenom proto, že se o tom neví. Že to ještě nikdo nevyzkoušel. A že se ty lidi taky stydí, protože my máme výhodu v České republice, že jsme poměrně ateistický stát a my nejsme tolik ovlivnění náboženstvím, jako je to v jiných státech. O tom jsem přesvědčená a nejenom já. Všude, kde je náboženství, tak ty lidi bohužel přes to náboženství věří víc náboženství než sami sobě. U nás je i takhle rozšířená velmi poměrně ta sexuální práce, prostituce jako taková, protože právě my jsme tady v tom takový svobodomyslnější a víc věříme sami sobě než náboženství, než církvi. A to je, neříkám problém, protože náboženství může spoustu lidem pomoct. To je zase úplně jiný téma. Každopádně my jsme k tomu přistoupili tak, že z začátku se tomu někteří lidi vysmívali, byli sprostí, ale to si s nima vyřídili okamžitě v diskuzích rodiče z nevýhodněných lidí. A my jsme to potom už jenom začali dělat. Freja, která se tomu věnuje, Lucie Šídová, Petra Hamerníková se udělali obrovský kus práce, protože informovali, dobře informovali. Mají o to zájem nejenom rodiče, ale i sociální spolky, domovy. Jenom kvôli tomu, že sú dobrí informácie. A Slováci sa vám... či Slováci sa vám do Českej republiky neozývajú? Áno, ozývaj a holky tam dokonce už, Freja tam dokonce už dělá nejaký seminář, už tam niekoho školila, takže to je otázka jenom i v Polsku a i v Rusku nám říkali tenkrát ešte, když sme tam dělali rozhovor taky takovouhle formou online, že nám závidí, že něco takového máme. Ale to je jenom o tom to začít dělat a chtít to dělat. Jenom, aby tam se toho ujali odvážní lidi, kteří to jenom začnou dělat. Pozvou si holky, on je tam proškolí, jakože už tam... Protože u nás třeba spousta těch spolků, organizací anebo ústavů, kde tady ty lidi jsou, tak tam mají na to taky jiný pohled. Stačilo málo, že ředitel nepovolil sexuální asistenci a většinou je to kvůli tomu, že ty lidi, kdo neuznává tajklenskou službu, tak má sám problém se svojí vlastní sexualitou. Stydí se, je traumatizovaný, anebo má na to nějaký takovej
prostě staromodní pohled, jakože to není úplně v pořádku, ale moc dobře všichni vnitřně víme, že sex je velmi v pořádku a právě, že zdravá sexualita znamená a rovná se zdravá rodina. A kde je zdravá rodina, tam vyrůstají zdraví děti, zdraví sebevědomí, sebehodnota, sebeúcta. To jsou všechno věci, které my pomáháme rozvíjet těm lidem. My po nich neskáčeme v podvazcích a neděláme na lustru striptýzy, ale pomáháme jim s jejich sexualitou. A to dělají v podstatě i vlastně sexuální pracovníci jako takový, ať je to prostituce, anebo to něco jiného, jak když je někdo zneužívaný, tlačený do toho, anebo mu nic jiného nezbývá, protože nemá na jídlo, takže ženy, protože sexualita je přirozená, se začnou prodávat, anebo i muži to dělají pro peníze. Takže to prostě, sexualita je pouze zneužitá ve společnosti. Ono asi, ako náhle je v slove sex, tak spoločnosť trošku spozorní, obzvlášť, ak sa to má týkať celého spoločenstva. No, spoločnosť se stydí, protože kdo má totiž srovnanou sexualitu, má srovnaný i svůj život, je šťastný, svobodný a společnost celkově úplně moc nepreferuje svobodný jedince, svobodný lidi, osvobozený lidi. Společnost potřebuje závislý lidi. Ja som teda našla, len možno, že pre také doplnenie úplne všetkých informácií, že u vás teda sa sexuálna asistencia môže poskytovať na živnosť od januára 2016. Myslím, že Česko tam stanovilo aj nejakú hodinovú maximálnu sadzbu. To sa nejak dodržiava? Môžete si tie sadzby nastaviť sami, ako chcete, alebo ako to funguje? Musí sa to dodržiať. Je to zámerne také udelané, aby to nebolo ako práve prostituci, že si každá budeme účtovat jinou částku, ale pojalo se to jako v psychoterapii, kde je regulárně daná taková cena plus minus. Se pohybuje okolo tisíc korun za hodinu, 1200, 1500, tak my jsme to stanovili nejdřív na 1200 a potom na 1400. Je teďko první úvodní hodina s neznámým člověkem na seznámení je 600 korun a každá další následná je 1400. Každý stát to má úplně jinak. My jsme to přizpůsobili tomu, v jakém stavu máme sociální systém a ekonomiku, protože moc dobře víme, že zrovna naše státy východní sociální systém mají trošku takový, jakože úplně to, no celá ta naše politika, víme, jak to všechno funguje. Máme to zkrátka takto. Ja len to prepočítam na eura, keďže u nás na Slovensku sa platí eurami, že tá úvodná konzultácia je okolo tých 20 eur a samotná hodinová sadzba je okolo 45 až 48 eur plus minus, tak mi to asi vychádza. Čo sa týka sexologického bodyworku, tam už si teda môžete čiastku učiť sami? Tam si učujeme částku sami a to je o trošku vyšší. Ta je 2000 za hodinu, 2500 za hodinu. OK. A mňa zaujalo to, keď sme sa bavili o sexologickom bodyworku, že ste hovorili, že pomáhate aj ľuďom, ktorí možno prešli s neužitím alebo s násilnením. Napriek tomu, že teda vás stále vyhľadáva viacej mužov, možno, že ženy ani nevedia, že by mohli dostať aj inú pomoc, teda nielen tú psychologickú, aj keď v podstate aj toto je svojím spôsobom psychologická služba. Či to iba ja tak vnímam na Slovensku a v Českej republike je to už viacej rozšírené? Je to rozšírený hodne. U nás je rozšírený už, dá sa říct, všechno. Je to jenom o tom, jak sa o to začnete zajímať, vyhledávať. Když si zadáte do Google sexologická práce s tělem a sexuální asistence, tak už vám tam vyjede spousta informací, kontakty, reference. Takže to není nic, co by... Je to otázka jenom toho, co kdo hledá. A nedá se vůbec říct, že je... Všeobecně muži víc vyhledávají, jak jsem říkala, že ženy si umí víc poradit. A nejsou sexuálně závislí jako muži. To už je zase úplně jiný téma. A vy jste se mě ještě na začátku ptala, jestli mám víc znevýhodněných lidí anebo těch neznevýhodněných. Je víc těch neznevýhodněných, protože všeobecně je méně těch znevýhodněných. Takže samozřejmě logicky i ta služba je méně těch lidí než... Ale já už to teď mám tak spojený, že vidím, že v podstatě celá společnost je tak trošku znevýhodněná a spousta lidí má zase jiný problémy, protože já mám třeba klienty, kteří jsou schizofrénní, paranoidní, mají už psychiatrické diagnózy.
Nedá se to vůbec takhle specifikovat úplně, ale vždycky Freja dělá roční zprávu, výroční zprávu, kde je napsáno, kolik jsme udělali asistencí a těch je zhruba kolem 250 cca za rok. A v rámci sexologického bodyworku? Těch je hodně. Jak jsem vám říkala, že jsem pracovala tolik, až jsem vyhořela, tak i práce je opravdu hodně. Vyhledávají vás například aj páry, které mají problém so sexem? Ano, určitě. Třeba mě kontaktovala rodina, pan byl na vozíčku a oni se i tak seznámili, mají spolu dvě zdraví děti, paní je krásná žena a pán si dělal starosti, protože on pracuje online z domova, umí řídit třeba auto, jenom abyste si ho měli představit. Pán si dělal starosti, že nedokáže úplně plnohodnotně třeba uspokojit ženu, že si myslí, protože to vidí samozřejmě všude kolem, že jo, v pornografii a tak dále, že by to mohl dokázat líp a že určitě je nespokojená a přišli jsme na to, že to je jenom jeho ego, že ona je absolutně spokojená a že ten pornoprůmysl často u lidí vzbuzuje nedostatky, protože tam je iluze toho, že porno je to správný a ono se ukazuje, že to je jenom falešná iluze, která bývá pro lidi hodně destruktivní, protože to v reálu vůbec tak nefunguje. Nemusí fungovat. To bola nejaká jedna z mojich prípravných otázok, že aký je váš názor na pornopriemysel a pornografiu? Takovejhle. Ja třeba učím lidi, kteří jsou závislí na pornu, pracovat s dechem, aby vnímali porno vizualizaci trošičku jinak, než jak, nejenom tou hlavou a vizí, jako vidím nahou tělo, vidím nahý těla a ty těla se pohybují naprosto nepřirozeně a destruktivně pro tu sexuální energii, protože málo kdo ví, že existuje sexuální energie ještě úplně jinak, do hloubky, že čím pomaleji se milujeme, tím je to daleko lepší, intenzivnější. Je to jako, když vás někdo masíruje hrozně rychle a dělá hrubý, trsný, rychlý pohyby, tak si tu masáž užijete úplně jinak, než když se vás někdo dotýká jemně, vědomně a dává vám 100% pozornost. To samé je to úplně u sexu. Jakmile někdo někoho takhle klátí, tak je to mechanický sex, který nemá vůbec se sexualitou nic společného, jenom to, že to je, že to vzbuzuje další a další závislost a frustraci nakonec. Takže se ukazuje, že pornografie je destruktivní, je to iluze, ale pro spoustu lidí je to jako forma povzbuzení a může být užitečná pro spoustu lidí, ale rozhodně bych na ní nestavila sexuální život. Čiže ak vás takto počúvam, tak možno by jedna z takých rád pre dospelých ľudí, ktorí teda majú radi sex, avšak majú s tým možno občas nejaký problém alebo niečo, bola spomaliť? Rozhodne. Ja doporučuju a doporučím vám to taky, že existujú nádherné knihy od Mantaka Chia. Mantak Chia, píše si to Manthak Chia. Je to žijící taoista, který má ještě Tajvanu nebo Tajsku, jestli se nepřestěhoval, školu taoismu. A taoismus učí, jak máme správně sexovat, masturbovat, jak máme cítit svoji energii vevnitř. Je k tomu hodně podobný tai chi, qigong. Vnímání sexuální energie, zpomalit vevnitř, naučit se milovat. On má krásné knihy, jako je třeba multiorgazmický muž, multiorgazmická žena, partneři, multiple orgasmus, nebo sexuální reflexologie, kde je ukázka toho, že můžeme dělat polohy v milování a formou dechu a vnímání jenom té polohy si můžeme léčit své orgány. Takže sex léčí. Není jenom, jako kdybychom si měli píchnout heroin a uspokojit se na pár vteřin. To je hluboká léčebná metoda, terapie, meditace, sex je meditace. A když se k tomu tak přistupuje, nepotřebujete ani náboženství, tak si léčíte svoje tělo. A teraz mi povedzte, že keď vás takto vyhľadá pár, ktorý možno má nejaký sexuálny problém, a teda povie si, že možno, že by išiel na to takouto touto tantrickou metodou, ale teda nevedia úplne presne ako, tak si povedia, že OK, tak idú za vami.
Ako toto prebieha? Povedzme, že teraz ide o zdravých ľudí, lebo predpokladám, ako ste hovorili, že máte aj takých. Ako sa oni zbavia tej hanby, alebo ako toto celé funguje, že to tak odburáte, aby to celé bolo teda v pohode, aby to naozaj bola taká, že celkom fajn hodina? Tak ako si povídam teďko s vámi, úplne stejne. Protože tam totiž není to, že ja im predkladám nejaké svoje úplně techniky, co mají dělat jako robůtci. Já s těma lidma otevírám jejich nitro. Takže kdyby jsem byla s váma, tak si s váma začnu povídat tak, aby vy jste začala vlastně říkat, co ve vás je. A na základě toho, co ve vás je, se postupně dostáváme k tomu vašemu záměru, když ho ten člověk neví. Ale začínám tím, že se ptám vůbec, co ho ke mně přivádí. A ten člověk řekne, co ho ke mně přivádí. Buď to, že konkrétní už věc, protože jsme dospělí lidi, umíme mluvit. Takže buď to, mám problémy s erekcí, mám problémy s komunikací, nedokážu navázat vztah, stydím se před ženama. Zkusíme stydím se před ženama. Začneme tím, proč se stydí před těma ženama. Vždycky začínám konzultací. Není to tak, že se vrhám hned. Postupem času, za těch 11 let, kdy jsem třeba začínala i prací s tělem, jsem zjistila, že to je moc brzo, že ta konzultace je důležitá, protože naše společnost i tou pornografií nás učí, že sex se může dělat kdykoliv, jakkoliv, s kýmkoliv, ale ono to tak není. To je skutečně zázračná a velice hluboká záležitost, která s náma vnitřně pracuje. Vzniká tam okamžitá manipulace, okamžitá vazba. Jakmile se s někým zblížíte a zbližujete, tak je tam silná vazba. A podprahová, podvědomá, nadvědomá, přítomná, nepřítomná, vědomá, nevědomá manipulace. Když čím blíž nám ten člověk je, tím víc se do něho noříme. A začneme si tam už řešit svoje záležitosti. Ať je to závislost na někom, potřebuju lásku přes někoho, protože ji sama nemám v sobě, necítím sama sebe a potřebuju dotyk druhého člověka, potřebuju, aby mě někdo ošetřoval, opatroval, protože jsem nesamostatná, nemám ráda sama sebe, nebo mě někdo ponížil, takže potřebuju, aby mi ten druhý dokazoval, že jsem pro něho dobrý, protože matka mě neustále ponížovala, otec dva. Tam je spousta věcí, které se ale motají pořád dokola. A to je sex, naše srdce, jak jsme na tom emočně, v čem jsme vyrůstali. Rodina. Základ všeho. V jakém stavu byla matka, když jsme se narodili, v jakém stavu byl otec, když jsme se narodili, jestli se měli rádi nebo neměli rádi. Jestli ta matka byla v těhotenství šťastná, anebo dostávala, nebo ji někdo kopl do břicha, nebo byla mlácená. To všechno už, říká se tomu limbický otisk, to všechno, s tím se rodíme. Pokud byla mlácená, tak my se rodíme už se strachama. Máme trauma už z toho, že se bojíme o mámu, bojíme se sami o sebe, už je tam boj o přežití. A nemůžeme se plnohodnotně soustředit na život. Takže my se narodíme s tím, ne že život je krásný, my se rodíme se strachem. A to se potom odráží i v tom sexuálním životě. Takovýhle lidi většinou hledají a neumí vlastně milovat. Takže hledají útěchu u druhého člověka a věří víc druhým než sami sobě. To je spousta, a teď každý člověk to má úplně jinak. Každý člověk má úplně jiný koncept vnímání sebe sama a svého okolí, ale pořád se motáme okolo toho samého. Psychologie, sociologie, emoce, vnímání sebe sama, svého těla, líbím se sobě, nelíbím se sobě a sex. A náš nervový systém. V jakém stavu to všechno máme, takovej máme i svůj život. Ve škole nás učí dějiny, jak počítat, jak psát, ale neučí nás, a to je škoda, mezilidský vztahy. Jakmile se tam, a teďko naštěstí už to přichází, že se ty školy už začínají měnit, začíná se vnímat dítě úplně jinak, než jak se vnímalo. Takže nejenom, že se začíná už společnost zajímá o sexualitu znevýhodněných lidí, ale i o tom, že se k dětem musí přistupovat úplně jinak. Protože se k ním úplně jinak, když se k ním přistupuje po staru, tak jako to bylo výchova našich poválečných rodičů a za váleční doby,
tak ty žili v obrovských straších. Obrovský strachy o přežití. To byla naše generace našich rodičů. A my jsme to po nich převzali. Oni měli o nás strach, takže nám implantovali hodně strachu i do těla. A spousta mý generace, vlastně skoro většina, jsou rozvedeny. Ženy kolem 40. a 50. roku teďko jsou rozvedený svobodní maminy. A naštěstí se to teďko už pročišťuje, vracíme se nějaký úctě k životu, včetně toho, že si uvědomujeme, že se musíme k tomu vracet, protože nám totiž už nic jiného nezbývá. Je to taky takový boj o přežití. Takže návrat sám k sobě a zodpovědět si na svoje otázky, to je to, co ke mně lidi přivádí. Možná právě kvůli tomu, že mám tu zkušenost třeba i s tou prostitucí, tak za mnou spousta lidí přišlo, protože vidí, že o tom otevřeně mluvím, že se nestydím sama za sebe, že už tam mám ten vhled, protože ten stud já jsem musela překonat. Musela jsem překonat spoustu pocitů viny vůči rodině, vůči sobě, že se mi nepovedla výchova mojí dcery, že jsem jí hodně ublížila, protože mě taky ale bylo ublížováno. No jo, ale ono žít pořád v tom, že vám někdo ublížil, to potom nežijete svůj život, to žijete v pocitech viny. Když nedávám vinu rodičům, dávám vinu sama sobě. Když ne sama sobě, tak aspoň někomu ještě jinému. A tak společnosti. Budu vinit společnost. Ne, politici za to můžou. A pořád jsme v pocitech viny a ty se nejhůře zbavují z těla. Takže v podstatě za mnou všichni chodí s tím samým. Zbavit se něčeho a dostat se k nějakému klidu. A to je i třeba, že stačí, každá služba je důležitá, od popeláře až po nejvyšší, nejvyšší, z nejvyšších, kdo je nejvyšší? My všichni jsme nejvíc. Pro nás vlastně, vlastně pro člověka je úplně nejdůležitější, aby jsme byli šťastní. Abych byla šťastná já, moje okolí, moje rodina a další lidi, protože když budu zdravá jenom já a moje rodina a nebudou zdraví ostatní lidi, tak žijeme v nebezpečí. Všechno je to pořád to samý dokola. Ale jistý je, že ze sexu jsme se narodili a sex je skutečně nejdůležitější v našem životě. Je to hybná síla, je to nejsilnější energie v těle, takže i lidi, kteří jsou zavřený na samotkách a mají ty nejpříšernější autistické stavy a jsou nejvíc retardovaný a mentálně postižený, znevýhodněný, jak je možný. Takže nejsou není možný je pustit na ulici, ale musí být skutečně zavřený na samotkách. Se ukázalo, to jsme se třeba učili na tom kurzu o sexuální asistenci, kde nás učili Švýcaři, úplně úžasní lidi, kteří to dělali ještě díl, 13 let před náma ještě. Tak i ty nejvíc izolovaní lidi, kteří jsou nejvíc nebezpeční pro společnost, jsou nejvíc nebezpeční sami sobě, se ukazuje, protože oni už jsou izolovaní, oni už druhým neubližujou. A oni neřeší nic jiného, tady ty izolovaní lidi, než že jenom masturbujou. A to tím stylem, že jakmile mají u sebe, takže nesmí mít u sebe žádný předměty a když nemají u sebe žádný předměty, který si neustále vkládají hlavně do análního otvoru, chlapy, protože nemůžou do penisu, tam se jí tom nevejde. Ale aby uspokojili tu sexuální energii, která je tak silná a je to pro ně frustrující, že necítí lásku, dotek matky, tak se stimulujou vkládáním a zraňují se čímkoliv, to i rukou, do anální oblasti, aby cítili svoje tělo. Aby cítili sami sebe, aby vůbec něco cítili. Jak to, že se od toho neodrážíme a není nám to dostačující důkaz pro to, aby jsme si uvědomili, že sexualita je velmi důležitá, nelze ji odstranit a i malinký embryo břiše matky, 3měsíční, takže centimetrový a půl, 3 centimetry, je dokázaný, že už má chlapeček erekci, aniž by cítil a díval se na porno anebo cítil jakoukoliv nějakou sexuální stimulaci. 3měsíční miminko v břiše matky už může mít erekci. Protože sexuální energie je životodárná síla, nic jiného. To je život. Nemůžeme to potlačit. Vlada, ako sa na váš život, na vašu prácu pozerá vaša rodina? Ako to vnímajú? No, vôbec s tým nebyli absolútne spokojení, pretože oni nebyli nikdy nejakým mým oblíbeným. Ja som nikdy nebyla úplne, ako že by mi fandila rodina. Ja som vyrústala v rodine, kde zrovna
Moji rodiče jsou spolu 60 let, ale naše maminka vždycky měla ráda naklizvíno, navařeno, ale co se týče emoce, já jsem, když jsem začala na sobě pracovat před těma 11 lety, tak já jsem nevěděla, co je slovo emoce. Já jsem ho nedokázala specifikovat. Uměla jsem brečet, ale nevěděla jsem, že se to nazývá a patří to do skupiny emocí. Si představte. Když jsem šla na první tantrický seminář, tak mě bylo na zvracení z toho, že jsme se tam měli objímat v roce 2011, protože mě se moje rodiče nedotýkali. A přesto máme hezkou rodinetečko. Takže moje maminka, když se to dozvěděla, že jsem se začala věnovat sexuální práci, tak nikdy nebyla předtím mým fanouškem, ona nechtěla ani, aby studovala. Nezajímala se o nás. Oni měli tak nějak ty rodiče sami dělat, co sami se sebou. Se na ně nemůžeme zlobit, od nic jiného neuměli. Ale já jsem neměla úplně, nebyla jsem připravená vůbec do života. Takže to podle toho taky tak vypadalo. Ale tu prostituci jsem si zvolila potom už vlastně za trest, protože jsem nalítla člověku, kterýmu jsem důvěřovala, učila jsem mu peníze, on už mi je nevrátil, já jsem se zadlužila na 1 600 000, takže tam to bylo jednoznačné, já jsem si šla opravdu popravit. Buď to prostě ty peníze hned vydělám a zaplatím ty dluhy a je mi už jedno, co se mnou je. A já jsem si neohlížela, moje maminka tenkrát řekla, ty si vůbec na nás nemyslela, ty na nás nemyslíš. A říkala, no jo, mami, ale já jsem vlastně tady v tom povolání nakonec našla ale pomoc. Mě ta prostituce zachránila. Nakonec to pro mě bylo úplně to, co mě postavilo na nohy. Já jsem tam našla svůj azyl, protože jsem ho neměla v té rodině. Pak už bylo pozdě. Takže moje rodina už se s tím smířila, respektujou to, ale neptají se mě na to úplně, co dělám, protože je to pro mě pořád citlivá věc. Někteří se pravděpodobně za mě i stydí, ale ne v té formě, jako že by se úplně styděli, ale určitě jako nejsou schopní o tom mluvit. Protože dnes, jak je to pro vás, neuchopitelný ta moje profese, spousta lidí se nás na to ptá, natož i pro vaše blízký, protože to nikdy nepodstoupili, nepodstupují ani jiného druhu, já mám takovou klasickou rodinu. Takže až když se někdo začne zaobírat sám sebou a skutečně jde do hloubky, a pozná takový ty naše dne, co tam teda je, jak vnímám svoji rodinu a začne si pokládat takový jiný otázky, které se normálně jinde nedovíte, než jenom u nějakých terapeutů anebo různých speciálních kurzů, tak vás to v podstatě nejenom nezajímá, ale ani tam nemáte ten vhled. Takže pro moji rodinu je to těžké. Mám náročný vztah s mojí dcerou i, která ale byla můj největší fanoušek. Ale zase bohužel tam máme prostě ty rodinné otisky a v těch rodinách je pořád co řešit. I takový ty v uvozovkách šťastný rodiny mají pořád co řešit. To je pravda. Ale můžeme povedať, ja teraz nevím, že či je to stále aktuálne, ale ja som našla, že vy máte aj partnera. Ano. A ten je s tým v poriadku zjavne, takže myslím, že v tomto ste sa asi posunuli a našli ste človeka, čo vám rozumie. Můj partner to nikdy nebyl, protože partnera máte vedle sebe a budujete s ním jakoby takovej ten už vztah se vším všudy. Ale já bydlím sama, já potřebuji žít sama. Nutně potřebuji žít sama. Ale on žije vedle mě. On žije vedle mě a tak mě pořád zpovzdálí sleduje, vrací se a já ho vždycky třeba, když potřebuji být sama zase, od sebe odsunu, protože potřebuju hodně prostoru pro sebe. Jednak, abych dělala tady tu práci a druhá, abych mohla chápat celý ten svůj svět, který mám. A mám tak zajímavou práci a zvláštní práci, že to jinak asi nejde. Myslíte si, že by takovou prácu mohla robiť mama s dvomi deťmi a s manželom? Bylo by to možné? No, oni si někteří takový najdou samozřejmě, si to v tom najdou zase a upraví si zase tu práci k obrazu svému i přizpůsobí to té rodině. Je pravda, dneska už si to troufám říct, že jakmile tam jde o
práci se sexualitou i s pohlavním stykem, to znamená s interakcí, s penetrací, tak to prakticky nelze. Úplně myslím si na té duchovní úrovni, protože ten sex je tak posvátná věc, že to můžete sdílet skutečně jenom s jedným člověkem. Ale existují pracovníci, kteří to mají jako profesi a jsou jí oddaní té profesi. Je to pro ně důležitý, protože si tam pořád něco berou ještě pro sebe a je to pro ně, má to pro ně smysl. I pro mě to tenkrát také měl smysl. A ten jejich partner to respektuje a vyhovuje mu to tak. Tak to možný je. No, vy ste každopádne ale naozaj vyťažená žena, pretože ja som našla, že vy ste založili aj Českú školu umenia prostitúcie. Ešte funguje? To funguje pořád. To už vzniklo tenkrát, když jsem ještě, to už mi přišlo tenkrát do mysli, když jsem poskytovala ještě sexuální služby s penetrací, tak jsem Čo sa vyštuduje, čo sa študuje na tejto škole? A teda neviem, máte aj titul po vyštudovaní, ako dlho sa tam študuje? To je, akože, je to podľa mňa celkom zaujímavé. Ten název vzniknul tak, abych úplne vlastne, ja to nikde nereklamuju, to není komerční škola a není to škola, ktorá by byla povolená ministerstvem školství. To je jasné. Tady jde o ten název. A jde o to, o tu pointu, že ke mně chodí lidi a ty nejodvážnější, si troufám říct, kteří z toho názvu pochopí, o čem a to není nabádání k prostituci, ale je to ochrana. Ochrana toho člověka, aby, když už chce pracovat v sexuálním oboru a pojmout si to formou sebeterapie, anebo že už má takovej vhled a potřebuje si jenom pouze ujasnit svoje hranice, jak to snáší a nesnáší jeho rodina, tak tady s tím já těm lidem pomáhám. Čiže nemáte tam štandardné nějaké hodiny a treba se dostavit na 9 a ta trvá 45 minut a potom jsou nějaké zkoušky. A kopkou. Ne. Já pracuju Já celkově vůbec s každým člověkem, s kterým přijdu do styku, já to mám ráda, když je to takový úplně taková improvizace a je to hned momentální, aktuální, tak jako s váma, bez přípravy, tak, jak se to má dít. Já ty přípravy nemám ráda, to ani nemůžu říct. A u mě to nefunguje. U mě funguje, když to jde s nějakým flow, s nějakým víme jakým, prostě když je to autentický. Potřebujeme být autentický všichni. Takový to, já chodím do školy a vidím, jak to tam funguje. Já jsem vždycky od malinka byla pozorovatel. Já jsem tady té profesi spěla vlastně už od malička. Já jsem pořád pozorovala tu společnost a pořád jsem myslela globálně a cítila jsem globálně a bylo těžké pro mě žít ve standardním vztahu a mám to asi trošku jinak než běžný člověk, ale já jsem se svým životem už spokojená a šťastná. Mám pořád co řešit. A to je celý ten náš život o tom, že ho takhle musíme řešit. Takže já těm lidem pomáhám, aby se v tom umění té prostituce, když se proto rozhodnou, i s tím pojmem toho, že teda poskytují sexuální služby, dokázali nějakým způsobem vyrovnat, pokud to tak cítí. Protože jestli něco devastuje sexuální energie, tak je to odsuzování. A kolko studentů jste doteraz mali? Máte takú štatistiku, že koľko, nazvala som ich samozrejme študentov, trošku s nadsázkou, ale koľko ľudí vás takto oslovilo? Tady to neprozradím, to len to nechám mysteriu. V poriadku. A ešte možno, že aj k tým radám, čo ste spomínali, že dávate, ja zase ich nazvem študentom, čo sa týka možno nejakého bezpečia a tak ďalej, čo im tak radíte? Aby zostali v bezpečí, aby to naozaj všetko prebehlo v poriadku. Aby jsme se mohli cítit bezpečně, je potřeba absolutní důvěra v sebe sama. Když věříte absolutně sama sobě a znáte svoji hodnotu, víte, kým jste, ale myslím takovou tu hodnotu, vím, kým jsem, vím, co mám ráda, neodsuzujeme, neposuzujeme a máme zdravou sebereflexi, tak se cítíme automaticky v bezpečí. Protože už nemáte potom pocit ohrožení. I když tam ten... Nějakým způsobem těch klientů...
riešite? Lebo predsa len, je to naozaj jedno z tých nebezpečnejších povolaní. Dá sa nejakým spôsobom vylúčiť, že tento človek môže byť nebezpečný a tento niečí na tejto báze je to veľmi ťažké? Tohle je práve to, co si lidi myslí. Protože paradoxne toto vôbec není nebezpečná práca. Protože když někdo s váma chce intimně něco sdílet, tak není nebezpečný. Daleko nebezpečnější je pracovat ve vězení. Já jsem byla teď v rámci praxe se podívat do vězení. Je daleko nebezpečnější pracovat jako policajt. Je nebezpečný i projít se po ulici, protože nikdy nevíte, kdy vás zajede auto. Celý náš život je nebezpečný. Ale tady ta profese je nebezpečná jenom tím, že to stát zbytečně komplikuje právě na základě toho, že třeba nechce vůbec vystavit legální legalizaci sexuální práce, zlegalizovat, aby se, když už někdo chce, protože cokoliv je zakázaný, tak je vlastně vytváří nebezpečný podhoubí. Jakmile se něco zakazuje, tak to vytváří nebezpečný a nebezpečný prostor pro spoustu predátorů. Když je něco zavřeného, izolovaného, tak se stává predátorem sám, ten člověk, anebo naopak může mu ten dotyčný ublížit. Je to právě jako s lidmi, kteří jsou znevýhodnění a nemají informace, tak zrovna právě ty ženy, maminky některé nebyly vůbec šťastný za to, že se a nechtějí, aby jejich dcery, 15-letý, který jsou lehce retardovaný, se o sexualitě dozvěděli, protože ty holky jsou bezhraniční. Oni mají tendence být hodně zneužitý. My jsme měli seminář úžasný s Islandama, s islandským státem, který nám předkládal, jak je, že vlastně každá žena, která je mentálně retardovaná, je zneužitá. Je to pravda, protože ty holky nemají vůbec žádný hranice. A v Islandu zrovna jsem k nám přijela paní, která byla od pohledu úplně jasně daná, že je znevýhodněná, co se týče těla, fyzické stavby, tak i mentální, ale přitom ona byla inteligentní a tak inteligentní, že oni na tom Islandu pomohli vytvořit vlastní talk show. Ona si prosadila mít děti a dneska je pravou rukou islandského starosty, reykjavíckého starosty a má na starosti sociální sféru, mimo to, že má talk show svojí. A jediný, čeho litovala, je, že rodiče ji nechali sterilizovat v 15 letech, protože se bála, že právě bude zneužitá a měla by dítě. My vlastně ty lidi vůbec neznáme. A dokonce Nina de Vries, která nás učila z Berlína, Němka, která nás učila, jak pracovat s mentálně postiženýma lidma v tom roce 2015, když jsme se školili, tak nám říkala, že mentálně retardovaní lidi jsou velmi citliví a jsou to úžasné bytosti. Vlastně v podstatě o sobě nic pořádně nevíme. Ale když se zaměříme sami na sebe a pomůžeme druhým, aby se stali silnými osobnostmi, tak si vytváříme bezpečný prostor. A jakmile něco haníme a snažíme se tam vytvářet, jako že to není možný a morální a tak dále, včetně prostituce, že není morální. Jak to, že není morální, když ji spousta lidí, včetně politiků, využívá? Co to je za nesmysl? A to je právě takhle funguje naše společnost. Takže tady ty věci mě rozčilujou a rozčilovaly. A já už si pamatuju, když jsem byla mladá na základní škole, tak jsem měla takovou sociálně slabou kamarádku, která pocházela ze sociálně slabé rodiny, takový napůl cikánský. A ona byla potom v 18 letech zavřená, tenkrát za komunismu, ještě za prostituci. A mě to bylo líto. Já jsem vůbec nevěděla, co to ta prostituce je. A já jsem si jenom říkala, ta moje hodná věra je zavřená. To není možný. Jak to, že ji zavřeli? Teď ona byla úplně zlatá, hodná. A ona neudělala nic jiného, než jenom prodávala svoje tělo, protože v podstatě to je jako s těma retardovanýma lidmi, jak jsem vám říkala, že jsou zavřený na samotce a nedělají nic jiného, než jenom masturbujou. Existuje spousta už příkladů, kdy se našly vlčí děti, to jsou opuštěné děti, které prošly nevýchovou, tak ty neumí taky nic jiného řešeno masturbovat. My jsme stvoření ze sexuální energie, takže logicky, čím víc budeme hanit sexuální práci, tím hůř pro sebe. Všechno to zhoršujeme akorát. Jenom to dehonestujeme a samozřejmě ty chlapy potom, když vidí, že to je nelegální, tak
vydírají tu ženu, chtějí po ní něco, stane se z nich predátor, chtějí po nich něco, co ona normálně poskytovat nechce, s tím, že jí vyhrožuje, že jí udá, nafotí. V dnešní době se ta kyberšikana, kyberkriminalita, protože díky covidu se ty ženy přesunuly z klubů často na ten online a kyberkriminalita je úplně, teďko tam má boom, protože si tam každý může dělat, co chce. A myslí si, že je schovanej a že může opravdu úplně teda, co chce. Se vším všude. Takže i ohrožovat bezpečí druhých lidí. No a to je jenom tím, že ten člověk sám má nějaký problémy. Takže je potřeba prostě ochraňovat ty lidi spíš. Ja mám pocit, že táto téma je naozaj taká široká, že ešte by sme tu mohli sedieť 2 hodiny a rozprávať sa o tom. Ale každopádne už pozerám na čas, že už naozaj, že rozprávame celkom dlho, čiže už budeme musieť pomaličky končiť, ale ja by som vám rozhodne chcela veľmi pekne poďakovať za vašu otvorenosť, že sme trošku odtabuizovali túto tému a viac ju priblížili ľuďom. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za váš čas. Ja taky ďakujem za pozvanie. A mějte se hezky a klidně se můžeme ještě potkat. Já budem velmi ráda. Naschledanou.